Hezky. Matuši, potím karmatka. Nevím. Asi na boty. Asi. Tak, super. Hezky. Hezky. Martine. Martinku. Přestaň dělat píčoviny, prosím tě. Paráda, super. No, ale co teď? Teď si dáme deli. Hezky. Teď jich neudělám teďka, že? Tak. Jo! Drž to. Teď už to nepouštěj. Co u nich? Tam na pravou nohu, tam je noha. Ještě pod to. Tam? Tohle je dobrá. No a ještě kousek vpravo, možná lepší. Jo! Hezky. Co si dávám? Nemůžu chodit od bubusy. Hezky, hezky. Podrž to. Podrž to. Hezky. A cvakej. Tak je. A druhou, jo? Hezky. To už dáš, už jsi tam, zlato. To už musíš. Slepej. Co to jde? Tak, hezky. Soustřed se. Soustřed se, pojď. Hezky. Dobrý. Tak. Martinku, vydrž. Já teďka natáčím. Doplácni to tam. Hustý. Máš to? Koho to odpíčí?